Valašské Meziříčí. Osobní vlak číslo 3916 linky S4 dopravce České dráhy do stanice Kroměříž a Kojetín s odjezdem v 16:30 přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 6. Osobní vlak číslo 3220 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Přerov s odjezdem v 16:30 přijede k nástupišti číslo 3 na kolej číslo 2. Osobní vlak číslo 13219 linky S42 dopravce České dráhy do stanice Rožnov pod Radhoštěm s odjezdem v 16:28 odjede od nástupiště číslo 1 z koleje číslo 8. Osobní vlak číslo 3916 linky S4 dopravce České dráhy do stanice Kroměříž a Kojetín s odjezdem v 16:30 odjede od nástupiště číslo 2 z koleje číslo 6. Vlak Eurocity číslo 129 linky X2 dopravce České dráhy do stanice Kůchou s odjezdem 16:46 přijede k nástupišti číslo 3 na kolej číslo 1. Osobní vlak číslo 3919 linky S4 dopravce České dráhy do stanice Rožnov pod Radhoštěm s odjezdem 17:12 odjede od nástupiště číslo 1 z koleje číslo 8. Osobní vlak číslo 3918 linky S4 dopravce České dráhy do stanice Kroměříž a Kojetín s odjezdem 17:19 přijede k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 6. Osobní vlak číslo 3919 linky S4 dopravce České dráhy do stanice Rožnov pod Radhoštěm s odjezdem 17:12 odjede od nástupiště číslo 1 z koleje číslo 8. Vlak Eurocity číslo 122 linky X2 dopravce České dráhy do stanice Olomouc hlavní nádraží, Červenka, Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží a Praha Vršovice s odjezdem 17:11 přijede k nástupišti číslo 3 na kolej číslo 2. Eurocity train number 122, service X2, operated by České dráhy, to Olomouc hlavní nádraží, Červenka, Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží and Praha Vršovice, departing at 17:11, will arrive at platform 3, track 2. Osobní vlak číslo 3225 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Vsetín s odjezdem v 17:25 přijede k nástupišti číslo 3 na kolej číslo 1. Osobní vlak číslo 13221 linky S42 dopravce České dráhy do stanice Rožnov pod Radhoštěm s odjezdem 17:33 odjede od nástupiště číslo 1 z koleje číslo 8. Osobní vlak číslo 13141 linky S6 dopravce České dráhy do stanice Frenštát pod Radhoštěm s odjezdem 17:34 odjede od nástupiště číslo 2 z koleje číslo 4 sektor F.
Osobní vlak číslo 3222 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Přerov s odjezdem 17:30 přijede k nástupišti číslo 3 na kolej číslo 2. Osobní vlak číslo 13221 linky S42 dopravce České dráhy do stanice Rožnov pod Radhoštěm s odjezdem 17:33 odjede od nástupiště číslo 1 z koleje číslo 8. Osobní vlak číslo 13141 linky S6 dopravce České dráhy do stanice Frenštát pod Radhoštěm s odjezdem 17:34 odjede od nástupiště číslo 2 z koleje číslo 4 sektor F. Osobní vlak číslo 13141 linky S6 dopravce České dráhy do stanice Frenštát pod Radhoštěm s odjezdem 17:34 odjede od nástupiště číslo 2 z koleje číslo 4 sektor F. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 128 linky X2 dopravce České dráhy do stanice Olomouc hlavní nádraží, Červenka, Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží a Praha Vršovice s odjezdem 11:11 bude opožděn. Očekávaný čas odjezdu vlaku je 11:21. Čas odjezdu se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 3909 linky S4 dopravce České dráhy do stanice Rožnov pod Radhoštěm s odjezdem 11:12 bude opožděn. Očekávaný čas odjezdu vlaku je 11:27. Čas odjezdu se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na přípojný vlak. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 3910 linky S4 dopravce České dráhy do stanice Kroměříž a Kojetín s odjezdem 11:19 bude opožděn. Očekávaný čas odjezdu vlaku je 11:24. Čas odjezdu se může změnit. Vlak Eurocity číslo 122 linky X2 dopravce České dráhy do stanice Olomouc hlavní nádraží, Červenka, Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží a Praha Vršovice s odjezdem v 17:10 přijede k nástupišti číslo 3 na kolej číslo 2. Eurocity train number 122, service X2, operated by České dráhy, to Olomouc hlavní nádraží, Červenka, Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží and Praha Vršovice, departing at 17:10, will arrive at platform 3, track 2. Vlak Eurocity číslo 122 linky X2 dopravce České dráhy do stanice Olomouc hlavní nádraží, Červenka, Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží a Praha Vršovice s odjezdem v 17:10 odjede od nástupiště číslo 3 z koleje číslo 2. Prosím pozor, osobní vlak číslo 93222 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Hranice na Moravě s odjezdem v 17:27 přijede k nástupišti číslo 3 na kolej číslo 2.
Prosím pozor, osobní vlak číslo 93 225 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Vsetín s odjezdem v 17 hodin 31 minut přijede k nástupišti číslo 3 na kolej číslo 1. Osobní vlak číslo 13 139 linky S6 dopravce České dráhy do stanice Frýdlant nad Ostravicí s odjezdem v 17 hodin 36 minut je přistaven k nástupišti číslo 2 na kolej číslo 4. Prosím pozor. Prosím pozor, osobní vlak číslo 93 222 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Hranice na Moravě s odjezdem v 17 hodin 27 minut přijede k nástupišti číslo 3 na kolej číslo 2. Osobní vlak číslo 3925 linky S4 dopravce České dráhy do stanice Rožnov pod Radhoštěm s odjezdem v 17 hodin 35 minut přijede k nástupišti číslo 1 na kolej číslo 8. Osobní vlak číslo 13 139 linky S6 dopravce České dráhy do stanice Frýdlant nad Ostravicí s odjezdem v 17 hodin 36 minut odjede od nástupiště číslo 2 z koleje číslo 4. Prosím pozor, osobní vlak číslo 93 224 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Hranice na Moravě s odjezdem v 18 hodin 29 minut přijede k nástupišti číslo 3 na kolej číslo 2. Prosím pozor, osobní vlak číslo 93 227 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Vsetín s odjezdem 18 hodin 31 minut přijede k nástupišti číslo 3 na kolej číslo 1. Prosím pozor, osobní vlak číslo 93 220 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Hranice na Moravě s odjezdem v 16 hodin 27 minut přijede k nástupišti číslo 3 na kolej číslo 2. Osobní vlak číslo 93 220 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Hranice na Moravě s odjezdem v 16 hodin 27 minut odjede od nástupiště číslo 3 z koleje číslo 2. Přestupujte do osobního vlaku číslo 3129 linky S6 dopravce České dráhy do stanice Frýdek Místek Ostrava Střed a Ostrava Hlavní nádraží s odjezdem v 16 hodin 37 minut na nástupišti číslo 2 na koleji číslo 4.